A Eriku, šestý kolo, je tady šestý kolo, Beto. A kdo dneska vyhraje, Patrik, myslíš? Patrik tady hodinu vážil balíčky, vybíral balíčky, tak uvidíme, jestli u to k něčemu bude. Tam se něco leskne. On má ale dvě. Co? Čeržák? Jo. My ho máme, Eriku. Ty jsi měl tátovi největší radost. Ty máš jednu kartu, Patrik má jednu kartu a táta má svýho Charizarda, Paťo. Tomu se říká štěstí, smůla. Asi budeš mít štěstí v lásce, ne v penězích. Hele, Erik mi našel toho Charizarda. Erik mi našel toho Charizarda s Leonem. No tak dneska vyhrál Erik, zase 5-1, já spočítám penízky, třeba Patrik bude mít Rajkova za víc peněz, ale důležitý je, že na konci po 10. kole dostanete peníze na účtě. Ale to není možný. Počátku.